Takže čau lidi, tady Ondis a vítám vás u nového videa a dneska jsme společně s Jacobem. Čau Jacob. Čau lidi. Tak a v dnešním videu tady budeme jezdit na skateboardu, to je nějaké skateboard oby, takže jsem zvědavý, jaké to bude. Tak pojď Jacob. Jdem na to. Jdem na to. Tak, tady už máme první stage. Druhá, aha, tak zatím je to jednoduché jako. Ty to asi musím přeskočit podle mě. No, nebo, jako, nevím. Jo, přeskočit, ale nic ti to neubírá zatím. Dobre. Že zatím je to v klidu. Tak jde si, jo, za mnou, super. Ukáž. Jo, tady se mají, můžeš udělat tady na tom zábradlí. Já jsem spadl. Fakt? Jo, já jsem to tak špatně vypočítal tady. Aha, dobře. No já jsem zatím ani jedno nespadl. Ježiš. Tady už to začíná být trošičku těžké, no, tady ty překážky. Si koko, jste si půjdeme jako normálně z kopca pojedem, tak to bude rychle. Jo, počkej, mě zajímá jedno, dá se tady obtočit normálně? A nedáš, no, tak to je škoda. No nedá, škoda no. To je škoda. Tak jsme tady už na easy stage, asi typovačka podle mě. Jo. Tady typovačka, takže já bych řekl, že to bude fialová. Mhm. Počkej, zkusím fialovou. No, tak to není fialová, takže je to modrá. Takže je to modrá, ne? Co tohle? No, tady už začínají tyhle ty lasery a také věci. No, tady už to začíná být trošičku. Bacha, za tím skokem je hned to, musíš vyskočit. Jo, tyjo, díky, že jsem to řekl, já bych nějak spadl. Tak hop, super. No. Další stage, už jsme v 15, tyjo. Strašně rychle jede tady. Ne! Ty jsi spadl? Jo, ono se to strašně to tady naklání úplně. Dobrá, jsem tady. Tak, já už jsem další stage, takže já na to tady počkám, Jiko. Dobroš. Či dá se to přeskočit? Jo, dá, dobré. Jo, super. Tak, nice. Další co stage. Jsem tohle, jo, nice. Co to bylo? To byla typovačka? No. To, jestli jsme to typli na poprvé, tak jsme dobře. No, já jsem spadl. Tady to nemám rád, tady to nemám rád, tady ty, co to je, nevím. No, to je docela těžké, no. To tě hned vyhodí. A já jsem to dal! Poslední tady, super. Pojď. Jo, mám to. Nice. Čekaj, vzal jsem tu stage a já ještě tady vezmu ještě, jo, vzal, super. Tak, tady to zavrady bylo docela jednoduché, tak pojď, jdem dál. Yes, jdem. To jsou nějaké ty, co to je nějaká tady naklánějící se tráva, nebo? No. Třeba zajímavě, že jako, nic jdem dál. No, tady to je zatím dost nějaké lehké. Jo, to ještě přijde podle mě, to ještě přijde. To podle mě přijde, no. Tady je prý 90 stage, takže... Jako, mohli bychom s tím učet... NEEE! Dobře, Jacob, no tak... Ty jsi tady nevychytal ke konci. No. Super rozjelo a už to bylo, už bylo konec. No, prý že je to lehké, no Jacob, zatím si tady spadl už tak 10krát. No, medium. Tak pojďme, jdeme, no. O, tady jsou lasery, bacha na to. Nebo já to projedu jak nic. No to zase jako, zase jak si tam vyjel ty, musíme po jednom, Jacob. Zase to se... projedu dál. Jo, super, já už jsem tady, takže počkám na tebe. Co, ty už tam jsi? No já jsem já tady... Já jsem spadl, dobré. Počkej, ty jsi projel i tu, tady to hnědé? Jo, jsem byl vzadu, ale spadl. Aha. Jsem na konci. Jaj. Jsem právě myslel, že jsi se zabudl na těch lejzrech. Ne, zase taky noob nejsem. No to nevím, Jacob, právě. No každopádně, no. Já jsem se tu zabil. Tak, tady to už je docela těžké, no, jak tady. Musíme už přeskakovat. Ne, drž mě! O, ne! Ach jo, to bylo těsné. Tu taky si ještě na tom žlutém, jak tady jsou ty červené. Jo, jsem nuka za tebou. To je docela těžké tady tohle. No, tady to už je fakt jako celkem těžké, no. A my to zvládneme, že jako my jsme dobří, tak pojď. Dneska jsme úplně skate, právě takhle skateáci jsme úplně. Přesně, tak čekám tady na tebe. To už zvládneš, pojď. Já si přibrzdím. Tak, dobra. Super. Ne! Jacob, co to bylo? To je úplně nepředvídatelné. To, co to tady je? Co tam je? Ach jo, já jsem spadl úplně na konci, doufám, že mi to dalo, jo, dalo mi to checkpoint, super. Drž mě, já jsem se sekl. No, tak. Tak ještě jednou, Jacob. No, máš to super. Tak pojď, pozabradlí, tak, super. Nice. Ježíš, tady tohle. No, šachy, ty mi nejdou nikdy, ani v normálních obličkách. Ja, ale tady toho bylo docela jen... Ne, jo, tady to bylo docela jednoduché. Máš se spadl na konci, ty jo.
Počkej, já už to tady vychytám, já už jedu. Pojď, Jacob, to dáš. Dobré! Tak. Tak ne. Počkáme to na Jacoba, mu to dneska nějak nejde. Dobré. Tak máme to, tam super. Tu. Co je tady tohle? Ježíš! Oh! Jo, dobré, co jsem vám na konci rozsekal. Oh! Dobré, dal jsem to. No, já jsem to nedal. Tady to mi docela nejde, ty zábradlíčka. Jo, dobré, jsem. To ty tady, že co to je? Tam si vyletělo, když. Mně to prostě normálně vyletělo. No, ty jsme, skok! Ty jsme vyboral, Jacob. Co, what the fuck? Jo. Hej. Pojď, tady počkám na konci. No, hard. Já bych se dneska chtěl dostat aspoň do intense. Aspoň do intense té sekce, ať. Yes. Jako pořádně uvidíme, jestli je to těžké nebo ne. Dobrá, a ten rail už mi začíná štvát celkem. Dobré. Mm-hmm. Tak super, máme to. Tady po railu! Jak jsi to přijel, no já jsem tady přijel. No, to jede strašně rychle teď on dizej. Oh, ne! No, tak to zábradlí je docela těžké, ale. Hmm. No má zkus popředu, no má jakoby doprostřed dát ten skateboard. No já jsem to dal, ale to je strašně těžké, to tady. No. 2000 years later. Tak, dobré, jsem tu. Nice. Super. Ty jsi kde už? Já jsem, no tam už na konci tady té stage, jak jo, jsi teď. Jo, já tě vidím asi. Už jedu. Počkám. Tady je prý varování, že je tady led a je prý hodně klouzavý, takže si máme pak dávat asi bacha trochu. No tak doufám, že tam bude moc neklouzat, že to nespadnu hned. Tak, jsem skoro tam, hop, hop, jsem tu, nice. Tak pojď. Jedem. No. Jako moc to nepoužil zatím nějak extra. No, to bylo v klidu. Já radši pojedu tady normálně, než po zabradlí, já to nemám rád ty zabradlí tady. Oh, to je nějaké rychle. Jacob, to je nějaké rychle. Počkej, oh. Dobrá, jsem tu. Ježiš, tady jsou ty talíře, ale jsou teď naopak, no tak to je hrozné toto. Tak to jsem zvědavý. Ty, ne. Ach jo. No to je strašně nepředvídatelné, kam ten skateboard jede normálně. No právě no, vždycky tak sklouzne divně. No. Tak ještě pár talířů. To musíš vždycky nejlépe naprostřed dopadnout. Nice. Tak poslední, hop, jsem tu. Nice. Co tady, jo, nejzbacha! Mě to seklo. To musíš mít timing na tady tohle. Nice, yes, mám to. Nice. Tak je rychle. To ne! Já jsem se zasekl. Dívej, Jacob. Já jsem se zasekl. Já se bojím. Ne! Pojď. No. Já jsem spadl. Pojď, on oh, jo. Nice. Mám to. Dobré. Tak, advanced. Tak jo. To už bude pro mě dost těžké tady. Na nějakých skatech tady skáčeme, no. Jsem se spadl na konci. No, už jedu dál, Ondis, jako, já ti jako, kde jsi? Počkej na mě, jako potom. Dobře, tak já tě počkám pak. Já ti zabradli tady nejdu, já na to jsem docela špatný, no. No, proč tak asi tady dám takhle faničilec toto. No, jsem tu. Tak, nice. Zvládl jsem to lidi, super. Takže, jdem dál. Tak, tady jsou nějaké červené lasery. Tady to jde rychle. No. Jo, dal jsem to. Nice. Tak jedem. Tak pojď, Jacob. No, já jsem nevyskočil právě. A to vezmu, počkej, to nejde vzít po prostředku tady. Jakub. Aha, nejde. Nejde? Mm-mm. Aha. Ty tady jsou nějaké koule, bacha na to. Volící no. Se. Dobré, dal jsem to. No vždycky je jedno vpravo a jedno vlevo. Mhm. No dobré, Jacob. Tak normálně, no on jde správně. No. No, no tak super, dáve. Jacob, dal jsi to, tak jdem dál. Vyhnul jsem se v čem koulím, tak jdeme dál. Dobře. Ne, Ondis! Co se stalo? Ty jsi mi šlapl na skateboard, vole. Sorry. No, to dáš. Já to nemůžu vyjet. Dobré už. To je jednoduché, stačí skákat do toho. Dobré už. Tak, mám to, čekám to na tebe. Já jsem se převratil!
Dobra. Tak super, Jacob to už zvládl, tak pojedem. Ne! Jacob! Kurde bolek. Dobré, dal jsem to, čekám to na tebe. Yes. Pojď, ty to zvládneš. No to dobré, tak tady tam máme zabrady, no a, no, já ty zabrady neumím. Zabrady jsou easy. Já to neumím, ty zabrady. Já to naučím, dís. A? No, zase jsem spadl. Aha, zase jsem spadl. Tak lidi, dobré, dal jsem to konečně. Jo, tady to už je fakt těžké, jako to už je fakt těžké tady. Tak opatrně, no. Tady s doufám se nezbude, super, děkuju, to už nám čekám. Počkej, až tady na tom, jako to je to pod těžké. To dáme úplně v pohodě. No počkej. Tadne! Děkuju. Na to skočil! Pardon. Tak, hop. No, aha, tak to je fakt těžké tady, no. To musí zabrzdit na konci. Mi teď došlo. No. Tady už je to fakt těžké, teď tam už je to fakt těžké. Já bych nechtěl vědět, jak to je úplně na konci, jako. No. Ale tak jako my to s Jacobem testneme, pokud tady napíšete pár komentářů, že to chcete vidět dál, že jo, a dáte pár lajků, tak my to tady s Jacobem testneme, ale nevím, no už je to fakt těžké tady. Tak, super, já už jsem to dojel, lidi. Tak, hop. Poslední skok, checkpoint, super, máme to. Nice, jdem. Jo, a tam už vidím intense. Takže ještě kousek Jacoba jsme tam. Yes. Hop. Tak, super. Zabradličku mám. Nice. Tady další, to bylo nečekané, ale mám to. Tak super, máme to Jacob. Tu! No, tak lidi, vypadá to, že jsme jako u konce. Tady jsme se chtěli dostat k tomu intense. No a každopádně, pokud chcete vidět tady těch dalších 5 stagí, těch těžkých, tak určitě dejte like na video, dejte mi odběr, budu rád. No a já se s váma pro dnešek rozloučím. Mějte se krásně a čau. Čau.